Ahoj, já jsem Karel Veselý a řekneme si něco o české hudbě v 90. Pád režimu v listopadu 89 výrazně změnil poměry v domácí hudbě. Jestli dřív vydávání desek nebo playlisty rádií svazoval státní monopol a cenzura, počínaje rokem 1990 se s nově nabitou svobodou otevřela stavidla. A nejdřív se doháněly resty. Vycházely trezorové desky a alba zahraničních legend. A s těma se dřív šmelilo na černém trhu. Ale ohlížet se lidi brzy přestalo bavit. A chtěli hudbu, která by odrážela jejich dobu. Právě teď. Jak zpíval Janek Ledecký ve svým hitu z roku 93. Prostě hudbu novou, neoposlouchanou, dynamickou a taky trochu provokativní. Najednou nebyl problém zpívat o drogách nebo sexu, anebo odvrácené straně společnosti. To se předtím v masmédiích úplně nesmělo. Skupina Lucie měla hity jako Dotknu se ohně a Černí andělé. Ten první byl o drogách a ten druhý o AIDS. A o něco později se z Lucie staly největší hvězdy domácího roku. Fungovalo to ale i v popu. Lucie Bílá například prorazila do první ligy písní o tom, jak na Petříně souloží lidé. A Iveta Bartošová ve Václaváku zpívala, jak ji v centru Prahy okradli kapsáři. Popové písničky dokážou reagovat rychleji na společenské změny, než třeba film nebo literatura. A tak tehdy hitparády fungovaly jako společenské podvědomí. Z něhož se zjevují potlačované touhy, které chtějí ven. Popu to vůbec chvíli vypadalo, že všechno je možné a nejsou žádné hranice. Ten pocit byl hodně delirický a odrážel to, jak se na počátku transformace cítila celá společnost. Hudební průmysl, tak jak fungoval na západě, se tady musel nejdřív sformovat. Takže nejdřív trh ovládali malé agilní značky s ostrými lokty. Byla to džungle a podnikatelé tehdy vůbec připomínali kovboje na divokém západě. Dominantním nosičem už tehdy byly CDčka. A na těch se dalo dobře vydělat. Pro fanoušky ale byla příšerně drahá. Hlavnější varianta byly magnetofonové kazety. A ty se hudba dala zdarma skopírovat z CDček anebo z rádia. Mimochodem rádia. Ty začaly v 90. hodně vysílat v soukromé sféře a dost narušili stagnaci. Ale přežít nebylo jednoduché a hodně z nich buď skončilo, nebo se znormalizovali. Začátek dekády byl také časem, kdy se mezi nejprodávanější desky dostávají kapely, které by normálně asi patřily spíš do subkulturní sféry. Vesměs už nějakou dobu existovaly, ale po pádu režimu konečně mohly proniknout víc posluchačů. Tehdy se rádiový proud vypařil s pádem státního monopolu. A tak místo toho 100 000 desek prodávali třeba Tři sestry se svým Pabrokem, anebo Orlík se Skineckým Oj. A ti se pohybovali na a někdy i za hranou rasismu. Dařilo se i dalším žánrovým kapelám, jako byly Jojo Band s českou verzí reggae, folkovou civilnost s ostravským nářečím dávkovali Buty, a samozřejmě dál vládl metal. Hláďa Křížek, Kabát nebo Rakajn. A jeho frontman Aleš Brichta se o pár let později sám stal hvězdou. Oceán a Šalom tehdy dokonce dávkovali do žebříčku vyloženě nepravděpodobný mix romantického synthpopu, který opivoval judaismus. Byly to prostě bláznivý časy, ale jak se brzy ukázalo, celé to byl jen chvilkový závan anarchie. V polovině dekády už do Čech přichází pobočky nadnárodních firem. Nejdřív chtějí prodávat své globální hvězdy, no ale brzy jim dojde, že český posluchač chce hvězdy, které mluví jeho jazykem. A taky to, že je zde zcela zásadní segment trhu. Pole neorané, a to sice náctiletí. Novým králem hudebního průmyslu se stává teenager. V roce 1994 začíná vysílat první soukromá televize Nova. Jedním z prvních pořadů, které Nova nabízí, je hitparáda ESO. A pro ní jsou cílovka teenageři. Paradoxně tady nesoutěží kapely, ale nahrávací firmy. To už je obraz doby, kdy se český pop dostává do osidel průmyslu. Divoce gestikulující a cool Tereza Pergnerová tady uvádí brakové eurodisco. To má už i domácí podobu. A pak přichází doba na první český rap. S Rapmasters nebo Chaos. Teenageři po jejich vzoru nosí vytahané oblečení a učí se údajný rapový slang.
22. února 1998 poráží český tým ve finále hokejového turnaje na olympiádě Rusko a národ propukne v nadšení. Jágr a Hašek jsou noví národní hrdinové a lidé doslova chtějí na Pražský hrad. Tenhle vítězný únor má ale ještě jednoho nečekaného šampiona. Během turné se někdo z hokejistů prozekne, že v kabině poslouchají 80kové hity Michala Davida, na nichž vyrostli. A když pak po příletu z Nagana slaví hokejisté vítězství na Staroměstském náměstí, zasloužili diskotékový přeborník mezi gratulanty. Pro hokejisty Michal David promptně napsal píseň Správnej tým, která se samozřejmě v zápětí stává hitem. A z muzikanta, který předtím 90ky prožil spíš v ústraní, se najednou znovu stává superhvězda. Na konci 90. se do živčičku vrací Helena Vondráčková, další normalizační superstar. A pro Zlatého Slavíka si po pauze konečně znovu jde Karel Gott. Estrády na Nově částečně rehabilitují 80kovou popovou skvadru, ale taky vytváří novou. Ta se částečně rekrutuje z muzikálových hvězd, tedy žánru, kde spousta popových zpěváků najde pohodlné živobytí. Ať už je to Lucie Bílá nebo Daniel Hluka. Na představení Jesus Christ Superstar jsou v Holešovickém divadle Spirála vyprodané lístky na měsíce dopředu. A mezi hvězdy se dostává i Dan Bárta. Češi chtějí své pěvecké hvězdy, ale vlastně už od nich nějak nepotřebují nic originálního nebo progresivního. Divoké bláznivé 90ky končí. Dekádou se přehnala taneční vlna, z ní se musí zmínit Monika Načeva, v Čechách se dařilo funku, v undergroundu se sformovala scéna českého rapu a vedlo se i hardcoreu. A třeba Masters Hammer pomáhli startovat novou globální vlnu black metalu. Rádia se ale mezi tím vrátila do svého poklidného mainstreamového bahínka, které má udržovat pohodu a klid. Pop se v Čechách zase znormalizoval. A stále vím tak málo. A jindy se cítím jako omládlý, jako ten kluk před školním zábradlím, co tehdy snil o prvním líbání a o svých prvních džínách.